Vítám vás u nového videa. Dneska jsme tu u medvědí jeskyně nad svobodu, nad úpou Mášov 1. A něco k tomu povím. Obrovský zbytov s obrovským medvědem se to nazývá. Medvědí jeskyně bývá o 5 až 10 metrů delší, než je nyní. Její vstup lidé odlámali, protože potřebovali vápenec, který tvoří skálu před vámi. Na přelomu 19. a 20. století v jeskyni údajně našli lebku jeskynního medvěda, ale nedochovala se po pozoruhodná je doložená část obratle mláděte medvěda jeskyního nalezeného v suti před jeskyní. Nevíme ale, jak se tam dostalo. Mohlo zahynout v jeskyni, ale také daleko od ní a zbytky zdechliny mohly po okolí roztahat lišky. A tady vedle máme takovou chatičku na přenocování a vevnitř je i posezení. Takže takhle to tu vypadá. A dál. Vápence mají na rozdíl od ostatních běžných krkonošských honin jednu vlastnost. Jejich části se dobře rozpouštějí ve vodě, obohacené oxidem uhličitým, tedy slabé minerálce nebo kyselině uhličité. Po rozpuštěných částech zůstává dutina jeskyně. Někde jinde zase odkapávající voda s rozpuštěnými vápenci vytváří krápínky. Lidé někdy v jeskyni lámali vápenec, tím ji sice zvětšovali, ale také ničili. Zajímavý. Takovou jeskyni můžete vidět z druhé strany toho skalního východu. A tady máte i obrázek, i takový grafíček toho, co v té jeskyni je. Takže tohle je už 49. díl a dejte like na tohle video a dejte mi odběr. Takže zatím čau.